Takhle ne, to není mafiánský. Musíš ruce. No ty ale, ne, takhle, to dobře, to takhle, takhle, takhle. Takhle? No jasně. No tak teď už to chápu. Tak můžem? Pěkně se z toho kouří. To je dobrý. No, kdo si hraje nezlobí, to říkám furt. Pozor na ruce. Ne, dobrý, v pohodě. Turistka. To z toho jsou záblesky, jak se vidět. Kuk? Jo? Jedem. Okay.